Tak samozřejmě můžeme být spokojení s tím, že jsme získali ty body, ale myslím si, že po celý ten průběh toho utkání jsme tomu šli naproti. My jsme samozřejmě věděli, že Kladno je velice silný tým, ale a proto jsme se měli s pokorou a tomu jsme to podřídili. Maximální jednoduchost v obraně pasmu, dobrý pohyb, přistupování k hráčům a je, samozřejmě my jsme to potom udělali takové dvě nedůslednosti, kdy jsme dovolili domácím snížit, ale potom tu přesilovou hru jsme sehráli velice dobře a myslím si, že opravdu ty kluci si zaslouží pochvalu a zaslouženě jsme vyhráli. Tak já gratuluju soupeři, protože to byl jeden z nejlepších výkonů, který tady soupeř proti nám podal. Samozřejmě nám chyběla taková jednoduchost, my jsme si vypracovali dneska i spoustu šancí, ale bohužel jsme neřešili dobře nebo neřešili jednoduše, komplikovaně a to se nám potom vymstilo. Nicméně i za stavu 0-3 jsme do toho zápasu vstoupili, dramatizovali ho, ale bohužel zase svojí hrubou chybou jsme o ten zápas přišli, takže věděli jsme o tom, že Jihlava má v posledním období nejlepší výsledky a mrzí nás, že jsme je nezastavili. Děkuju. A prostor pro vaše dotazy. Prosím. Můžu na oba trenéry, 7. minuta, neuznaný gól, jak jste ho viděli, oba dva tu situaci. Tak já se myslím, že měl platit, protože z mého pohledu, samozřejmě musím se podívat na lívko, to byl takový mžik, samozřejmě ty rozhodčí na to mají stejný čas, ale já si myslím, že byl regulérně. A ještě faul, takže takhle bych to viděl. Díky, Příčelanský. No. Ty jsi to viděl v obrácení dříve. Já jsem to neviděl tak detailně, ale když přijde hráč a řekne vám, že prostě půjde za brankovou čárou. Tak... Jo, vy myslíte, já... Já mluvil o naší bráně, kterou nám neuznali. Jo? Tohle to jsem neviděl. Jestli byl za brankovou čárou, to z toho pohledu tam ležel golman, takže jsem to neviděl. Já mluvil o tom, co neuznali nám. Jo? Tam byl faul a ještě půl bráně. Nechci řešit samozřejmě rozhodčí. Tak já jsem tam měl tu situaci, kdy neuznali branku Kladnu. K tomu se nemůžu vyjádřit, neviděl jsem před brankář. Já teda jsem to taky neviděl, bylo to ještě z velký Alky, takže to bych tady typoval, ale znovu říkám, když přijede ten hráč a řekne, že to prostě bylo jasně za brankovou čárou. Samozřejmě rozhodčí brankový svítil, pan rozhodčí Trumbik byl nejblíž a hned neuznal, pak mě trošku zarazilo, že se ještě zeptat brankovýho, nebo to s ním bude konzultovat, ale neuznal ho a neuznal. Takže ne, no.